zdravím všichni sběratele a vítejte na kanále Absolute Card Collector, ale vítejte u mého osobního breaku. Já jsem Matěj Dubský a tohle je vlastně můj první break a group break, který dělám přes Patreon a přes moji facebookovou stránku. A sám jsem se rozhodl koupit si box Blaster Panini Illusions a rozhodl jsem se, že vlastně tým, protože zájem o group breaky v basketbalu určitě, tak jsem se rozhodl pustit týmy dalším sběratelům. Já sám jsem si vybral 4 a mám Lakers, Pelicans, Knicks a Pistons. A co jsem si vybral jako populární, proto ta cena těch dalších týmů byla 150 korun za tým. A rozděláme si dnes tyto dva boxy. Vzal jsem tedy potom dva, že jsem zjistil, že vlastně kamarádi, co taky už sbírají karty, tak mají zájmy o basketbalové karty. Jeden z nich je Martin Urbánek, který tady se mnou. Ahoj, všichni. A bude se mnou rozbírat a v pozadí je David Šrámek. Ahoj. Který taky už nakoukl do sběratelství basketbalových karet. Patrně. Měl málo sbírek v hokeji. Takže co nás čeká, a jak jsem psal vlastně u breaku, tak boxy budou celou dobu na obrazovce, jenom je tam vlastně pozdní stříhání, kdy a já tam přidám to intro, tu grafiku, kterou vidíte teďka okolo, ale mělo by vše proběhnout tak, jak klasicky úplně se mi nechce do live otevírání těch rizik, co se tam může stát, je tam více, že spadne internet nebo cokoliv, takže já dávám přednost, už jsem to třikrát nařízl, ani jednou pořádně, dávám přednost tady tomu střihu a nemusíte se bát, že by si tady něco schoval nebo případně vyměnil, ty produkty nejsou zase až tak dostupné, že bych tady s tím mohl nějak čafrovat. Takže čeká nás teda dva blástery, šest balíčků po šesti kartách, celkem 37 karet. V každém tom jednom blástru by měla být jedna acetate, plastová paralelka a tři různé paralelky. A dále tam jsou rookie karty, je to rookie sezona hráče, které vidíte na obalu, Ja Moranta a hlavně Ziona Williamsona, ale těch jmen je tam více, já třeba sleduju Knicks, takže mě zajímá RJ Barrett a vlastně Martin tady a má vlastně Miami a Boston. Ano, přesně tak. Takže jdeme na to, oni ty karty nám řeknou sami. Tak. Já vezmu první balíček, už jsem dlouho neotvíral basket, jak víte, ty ceny se dosti a zvedli těch produktů, otevíral jsem dřív, jak jste viděli a na Facebooku, tak máme Facebook pro basketbalové karty, tak na své dispozici mám, tady už vidím, že se mi podařilo něco pro Knicks a i pro Lakers, to je Kyle Kuzma na řadovce, řadovky takovéhle krásné, lesklé, Joel Embiid pro Philadelphia, Brook Lopez pro Milwaukee, a máme tady první paralelku, typa jak nějaká Astro, Marvin Bagley třetí, hezký. Je bez limitace, těch variant je tam spoustu, že to omlouvám, že nemám všechno nastudované, viděl jsem, že tam jako red a orange, a když viděl jsem svůj barevné, tady to jsem ještě neviděl, takže se pak podíváme, Kevin Looney pro Golden State a rookie karta pro Knicks je Ignas Brazdeiskis. Hezký. Tak, já navážu. Tak, to stuha. Takže, začínáme Derrickem Favorsem z New Orleans Pelicans. James Harden, Houston Rockets. A které máme? Stevena Adamse, Oklahoma City Thunder. Za ním Troy Brown Jr. z Washington Wizards. A mám tady Boston, Kemba Walker. Tak ten bude bráchový, paráda. A nakonec na závěr Dan Windler, rookie karta Cleveland Cavaliers. Jsou tam mají pěkné inzerty. Jsou tam career lineage, třeba když je vlastně hráč. Výfotce na začátku a na konci kariéry. Pro mě jsou třeba hezké karty. Tak, balíček číslo 3. Z prvního blástru LaMarcus Aldridge, který teď bohužel ukončil kariéru. Je velká škoda. To je ještě Spurs. LeBron James na řadovce. To mám radost.
Victor Oladipo pro Indianu. Jo. A tady je slušná rookie karta pro Boston. Je to Grant Williams, podkošový hráč, on takový. Hraje vlastně power forwarda, myslím. A měl celkem dobrý playoff. To je rookie karta pro Boston. A DeMar DeRozan, 5 Spurs. A další rookie, tentokrát pro San Antonio Spurs. A je to Quinton Witherspoon. Slušný obsah, potom ten balíček byl hodně nabušený. No a tam je fajn, oni ty rookie karty vlastně v tom basketu mají velkou cenu. A je fajn, že vlastně můžete vytáhnout dvě v jednom balíčku v tom blástru, no. Takže proto ty ceny jsou takové těch produktů. Tak, Malcolm Brogdon, Indiana Pacers. Zanix, Kevin Knox, druhý. Pak tu je Chris Middleton, Milwaukee Bucks. A... No. No ty kráso. Tak to je paráda. Kluk z obálky. Jamorant na inzertu. Instant Impact. To je krásná karta, ale... Já se bojím to. Tak jsi poničil, tyjo. Bojím si ho zabít. Pak tady je Jaylen Brown, tak to je super. Mám radost. A za ním Casey Okpala. Miami, tak super. Aspoň jsem si něco otevřel pro sebe. No a ten Jamran, ten je parádní teda. To je luxus. Krásná karta. Tak to zakončíme posledním balíčkem. Uvidíme. By tam měly být nějaké ty paralelky. Myslím si, že bylo vyzbarvené, co jsem viděl. Jaren Jackson Jr. pro Grizzlies. Kristaps Porzingis pro Dallas. Devin Booker pro Phoenix. A tady máme James Harden. Career Lineage, myslím, že to bude. A budeme losovat. Tyhle karty se mi líbí. A je to pro Oklahoma a Houston, takže vylosujeme. Vylosujeme vlastně. A tuhle kartu James Harden ještě nemá takový vousy v Oklahomě. Ten je Jay Crowder pro Miami. A opět rookie karta Granta Williamse po druhé. Nemyslí jsme, tam neměli třeba tu paralelku. Jo, to je ta zelená, ono to je ta, my to máme tady tak nasvícené, že to jde dobře vidět. A je to vlastně zelená. Tak to je fajn. To brácha bude mít super svátek. Takže já morám, já se podívám ještě, jestli jsme nepřehlídli nějakou paralelku, no to jde teda fakt hůř vidět. No to je hůř strát. Tady tam je přijde teda, ten trojbram. Jo, taky zelená. Trojbram, takže Washington Wizards má paralelku zelenou, myslím, že by měly být. A že tam byl pak ten Astro a že to bude ono. Tak, pokračujeme poslední balíček toho prvního blástru a to je Damian Lillard. Frank Tilikina, Devonte Graham, to je parádní trefa, a pak tady máme, John Novan Mitchell. To je nádherná karta, to je jedna ACT. Hoši, tak to je masakr. Krásná karta. Takže náš kamarád Milan bude mít velkou radost asi z tohohle prvního blástru. Ten asi i ten druhý otvírat nemusíme pro něj. To je krása, no. Vlastně Milan má Utah a Memphis a tyhle jsou krásné karty. A Bol, to je hodně pěkný. Pro Denver. Blázo, to je slušné. No na to, že je to blástra, že je to jenom 6 balíčků, tak ten obsah je prostě dobrý. No. Takže blástr číslo 2 hnedka přejdeme. A my si to dáme takhle ty rukička na sebe. Rozeznat ty paralelky, to je jako už. No. Myslím, že ty zelený... Jsi to třeba zezadu ještě nějak popsal, ne? Všiml jsem si tou stříbrnou ražbou. Měl tou ražbou toho... Vlastně tady... Ale si zezadu třeba není napsaný název té paralelky. Jak to bývá u hokeje třeba. A ono to u některých karet, třeba u Revolutionu basketbalových, tak v prvním ročníku to popsaný nebylo, ale u těch dalších, jako třeba ty Astro a tak dále, to už tam bylo. U těch fotbalových to taky bylo právě popsané, se to někde rozbalovali. Taky to bylo docela špatně poznat na první pohled. No, asi je na jiném světle pak. No, první teda Boxing Super. Ten Blaster. To vyjde na nějaký, myslím, přes 2000, tak... Tady. Tak, tady se s tím docela... Takže... Josh Richardson pro Philadelphia. DeAndre Ayton pro Phoenix Suns.
A Dante DiVincenzo pro Bucks. A tady máme Rookie Reflection, je to tedy Pelicans, ale není tam Zion Williamson a je to Alexander Walker a Jrue Holiday. Pěkná, pěkný insert. Tady je opět Jaylen Brown pro Celtics a tady si myslím, že je hodně dobrý. Nenápadná rookie karta a je to Darius Garland. Za mě jako hodně dobrý tady ten Garland, o tom ještě hodně uslyším. Backcourt vlastně Clevelandu se Sexlem. Ty jsou hodně slušný, jo. Tak je přezdívají Sexland. A máme ho tady, Colin Sexton. Hnedka za kámošem. Tak, Dennis Schroeder, OKC. Pistons, Blake Griffin. Máte pěkně Damon Laird, Season Highlights. Krásná karta. A je tu Steph Curry, Warriors. A na závěr Taco Fall, Celtics. Hezky pěkně. Hezky pěkně. Celtics správně, kara. Ty krása. Tak, tady je Christian Wood. Ještě v Pistons. Andrew Wiggins. Warriors. Andre Drummond. Jsem chvilkovým působení v Clevelandu. Cleveland je nabušený tady. To je taky zajímavý. A nováček a hlavně v paralelní green verzi. A je to Kevin Herter. Tady nebyl nováček. To je vlastně už druhá zajímavá. Sorry. Ty mě zmátlo, má to je rok předtím, pardon, takže je to jenom paralelka. Jenom. A Fred VanVleet z Toronto a další rukíčko pro Boston a je to Tremont Waters. Já budu mít super dárek. Tak pojď. I takhle se teda rozpolovat. Tak já tě předběhnu, jo. Tak Jrue Holiday, Mike Conley, Kelly Oubre, Phoenix. A tady máme, si myslím, že už máme rookie paralelku a jo. Už to máme tu Atlantu. DeAndre. A DeAndre Hunter, taky dobré jméno. To je hodně dobrý. Takže pěkná paralelka pro Atlantu, DeMar DeRozan a další rookie je Darius Bazley. Oklahoma je taky dobré jméno. Tak teď už nevím, kam co dáváme. PJ Tucker, Thomas Bryant, Paul George, Jason Tatum. No doprkený vohrady, to je hezký. Krásná, co teď padá. To nevím, jestli se brácha vyslouží. Insert, no. Tak, Kevin Looney a zavírá to Isaac Roby. OKC. No, takže i druhý box slušný. Ještě tady máme jeden balíček, protože jsi to předběhl. Ale i tak je to slušný. Slušný boxík. No podle těch hitů až skoro neslušnej. To bych skoro začal mluvit prostě, že? No a teď jsem viděl vzadu luxusní kartu, tak to zavřeme pěknou tečkou. Bogdan Bogdanovič. Pak je tu Al Horford. Podpisovka. Ruky podpisovka Terence Davise. Hezký, pro Toronto. Krása, super. Paralelka Maria. Paralelka DeJounte Murray, taky super. Nesmí chybět Celtics, opět, Kemba Walker. A na závěr, Ja Morant, ruky karta. Memphis Grizzlies, a tohle jsou naprosto nádherní drezy teda. To je retro. V té kartě to ladí, to je super. No, takže paráda. No, vem si to, radši to nechci. To Milanovi nezničíme. Takže tak, to byl první group break vlastně basketbalu. A uvidím, jak se mi podaří se na další boxy. A podle zájmu klidně pište, jestli byste měli zájem o další boxy. Nebo co konkrétně. A já bych se nebál i nějaký třeba Revolution v hobby variantě nebo tak sehnat. Uvidíme, jaké budou možnosti, protože sami víte, že ten basket dosti vyletěl. Pokusím se i o baseball, který teďka dost aktivně sleduju a sbírám, takže bych zkusil něco v baseballu. Uvidíme, jak to bude. Takže tak doufám, že se vám break líbil a losování vlastně o kartu Jana Veselého, kterou jsem avizoval,
a přidám později a zveřejním přesný čas toho losování. A vlastně budeme losovat i toho Hardena, takže to bude ve stejný čas, dám vlastně komentář s časem losování pod video. Tak jo, mějte se fajn, ahoj. Ahoj. Ahoj.